dostala svoje dátečky. No a ty jsi dneska na řadě, jo? Já, takže by si měl, jo, já nevím, teď se vám předvede pan Marwan al-Sulaiman se svojí tvorbou, jo? Kdybychom asi hráli nějakou písničku, když tady je hajtán, tak hrajeme skoro nějakou písničku. A ještě, abych vás trošku nabil, no, některý takový třeba nerimovaný věci, jak se tomu říká, František tomu říká aforismy, že? Tak jenom některý, tak, jako já to umím z hlavy, ale to jisto to vždycky mám, tady nějaký papír. On z hlavy, ale ne ze své, že? Krátce, jo? Jsme děti Boha. Bože, obdivují tvojí trpělivost. Další. Žena ví přesně, co muž potřebuje. A muž neví přesně, co žena nepotřebuje. Nejlépe ti rozumím, když nemluvíš. Pokud musíte jednat s blbcem, je lepší používat jeho slovník. To je pravda, já to mám vyzkoušet. Další taková, no. Běžný muž nikdy nebude vědět, co žena chce. A moudrý muž ví, že nikdy nebude vědět, co žena chce. Tak některé takové menší pasličky, jako... No, tady jsem byl trochu naštvaný z některých lidí, kteří mají takovou tu slepou víru, jo. Trochu ty zabetonované hlavy, tak jsem jim psal, ne básničku, ale jako aforismus. Říkám, váš Bůh a můj Bůh. Vaše představa o Bohu je taková. Rozčiluje se, když děláte chybu. Pomstí se vám, až zemřete. Urazíte ho, když mu pořád neděkujete. Moje představa o Bohu je taková. Je prvním a největším básníkem. Je prvním a největším humoristou. Je prvním a největším učitelem.